Dobijte ho! Pojď! Chyť ho za kovu. Ale že by tam hrát, vole. Bohužel, ty tam lítnou druhým rukávem, ne? Musíš to podohrát, vole. Tak jo. Vyvoši, mám lítnout druhým rukávem. Zastavte se. Vyvoši, mám lítnout druhým rukávem. Ne. Škoda. Máme na hlídečku. Zastavte se. Pomož, pust. Pust. Já bych to takovém převed za něj a hlídej. Bylo to ono. Hele, podle IPA se to dává pes do rozkroku, ne? Tak mu tam nejde. Pes hlídá v rozkroku. To má takhle hrát. Dobře. Tak. Výborně. Teď to můžeš se soubrout. To je výborný, vole. Tady kalí, vole. Figurant je zřezaný. Žuchl, ty vole. Sobot je zřezaný jako pes, ty vole. Pes měl svůj rukáv. To jsou ty tarty. A my jsme všecko, že? Jo, jestli jsi chtěl tarty, tak jsi mu měl pustit ten rukáv, ty vole, a bojovat s ním normálně. Jo, on půjde ještě po mně, ne? Nejsem Tomáš. Co budeme dělat? Budeš mít furt Teď nevím, kdo víc dejchá. Víš co? Teď jo.